Čtyřce cevnička, ne? Není assist, pěkně Milané. Ty krávo, teď to někdo zabil, ty vole. Tak jsme chcípli. Škoda. Ne, ještě. Takže jsem to nevyhrál. Super, vole, já jsem to posral. Yes. Jo? No počkej, to bylo, aha, dobrý. Já ještě potřebuji nějaký kill, ty vole, nutně. Ještě dva. Do prdele. Pěkně. Pěkně, pěkně.